Jediný přeživší Alešské tragédie David Horvát bude vypovídat. Chce objasnit, co vedlo ke zřícení helikoptéry a smrti pěti lidí, včetně Petra Kelnera. Horvát bojoval v nemocnici čtyři dny o život. Jeho stav už se zlepšil, zatím ale není schopen podat svědectví. Podle Alešské televize KTUU byla v letadle objevena datová skříňka. Zatím není jasné, proč nouzový vysílač během havárie nevaroval záchranáře. Začátkem příštího týdne by měla být zveřejněna předběžná zpráva o nehodě.